Jdeme na padly asi. Jak skáčou lidi, vidíš je? Vidíš? I went through the crowd, not realizing what actually is really going on, because I wasn't just ready to admit that something like that could happen in Prague. Then suddenly, when I got to the policeman, one of them just pushed me in the tram to somehow cover me from the side of the shooting. Informace, že je studentem filozofické fakulty a prověrka, zda má mít, nemá mít výuku, to jsme si provedli sami a tu výuku a tu svoji přednášku měl mít dneska ve 14 hodin, ale v objektu v Celetné ulici. Já v tuto chvíli nevím, jaký motiv se rýsuje, ale mluvím tady o inspiraci jednoho člověka, doposud z informací, které máme, tak premiantního studenta. Kamera se mrtvej, aha.